17:34 na z těch letošních soutěží tento tým absolvoval soutěž v Morkovicích, kde zvítězil časem 16:54 a v Karolíně to bylo druhé místo, čas 16:88. No a jejich osobák je 16:54. Oni teda uvádí něco jiného, tak se pojďme podívat do jejich dotazníčku. Rekord jejich je 16:85. Baví vás jezdit extraligu? Píšou, uvidíme. Na koši Válec, Savice Romes, na stroji Jaroslav, na Bčkách Gufy, rozdělovač Svítě, levý proud Ondra, pravý proud Jonáš. Na všechny otázky, dotazníčku.